Lidi, jen před začátkem videa oznamuji, že v tomto videu používám Google překládač, protože se mi už nechce psát a protože je to nuda a je to asi lepší XDDD. OK guys, tady je Subnautica Fana, dnes je tady informační video ohledně budoucnosti kanálu. Jako první vám chci oznámit, budou náhleďáky a delší videa než 15 minut. Za druhé, chci vydávat alespoň každý den nebo co druhý den jedno video. Za třetí, chci používat Google přehrávač v každém videu. Za čtvrté, chci vydávat více her než Subnautiku. A za páté, mám objednanou PS4 Pro, takže budou i hry z této konzole. Takže pro toto video je to vše a zatím čus bus autobus. Víc než tvůj názor jich zajímá jej make-up. Dřív se smál těm, co dostávali šikanu a dneska je to naopak. Naopak! Ukonči ty těma na ty kašpary, slepej vidíš, že se znechal namotat. Namotat! Víte, že lidi kolem se ti trochu smějou, ano kamaráde, je to tak. Je to tak! A proto tenhle track, věc mi dneska budeš nenávidět, zítra budeš děkovat. Jste spolu 5 let, zatím je to 5-0 pro nich.